Když se pro nás modlitba stane tím hlavním, když jí věnujeme ve svém časovém rozvrhu prioritu, když je to pro nás to nejdůležitější a když se Bůh pro nás stane tou nejdůležitější osobou, ovlivní to všechny aspekty našeho života. Jsem přesvědčen, že kdybychom se Pána Ježíše Krista zeptali, co v jeho časovém rozvrhu normálního dne má první místo, určitě by odpověděl, je to čas strávený v přítomnosti mého Otce. Určitě si vzpomenete, co Bible říká, že vstal brzy ráno, šel sám na opuštěné místo a tam se modlil k Otci. A večer byl zase sám se svým Otcem na modlitbách. Vyjádřil se k tomu, dělám jen to, co potěší mého Otce. Dělám jen to, co vidím dělat jeho. Do ničeho se nepouštím sám od sebe. Ježíš Kristus zůstával v průběžném vztahu se svým Otcem. Nejen proto, že byl Bůh, ale prostě proto, že si na to udělal čas. Najděte si prosím ve svém Novém zákoně dopis Koloským 4. kapitolu. Jsem přesvědčen, že se v tomto textu apoštol Pavel dotýká všeho, co si v záležitosti modlitby potřebujeme vyřešit. V Koloským 4 od 2. verše čteme. V modlitbách buďte vytrvalí, bděte a děkujte Bohu. Modlete se také za nás, aby Bůh otevřel dveře našemu slovu, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něž jsem teď ve vězení, a tak je mohl rozhlásit, neboť k tomu jsem poslán. Jestli se mám modlit vytrvale, pak nebudu vysílat jen sem tam náhodnou střelnou modlitbičku cestou do práce, nebo když sedím u stolu a děkuji za jídlo a tak podobně. Mnoho lidí má hodně problémů a životních těžkostí, ale vůbec si neuvědomují, že Bůh je buď to odstraní, anebo je jimi provede a podrží, v případě, že věnují dost času rozhovoru s ním, s Bohem, a když mu dovolí dát jim moudrost v tom, jak na tyto věci reagovat. Jestli má váš modlitební život opravdu za něco stát a být vám něco platný, má-li mít dopad na život váš i životy druhých lidí, jsem přesvědčen, že jsou tu nesmírně důležité 4 základní věci. Asi by bylo dobré, kdybyste si je poznamenali. Za prvé, vymezit si na modlitby konkrétní a pravidelný čas. Když to neuděláte, nebudou vaše modlitby vytrvalé. To se prostě nestane. Vím to, protože Satan nad všechno ostatní a ze všeho nejvíc nenávidí lidi, kteří svůj život promodlí. Bude tedy dělat všechno proto, aby vás zaměstnal jinak. Bude se snažit, abyste toho měli na práci tolik, že nakonec řeknete, nemám čas se modlit. Za druhé, je dobré najít si místo, kde se budete pravidelně modlit. Možná vám vrtá hlavou, co má společného nějaké místo s kvalitou modlitebního života. Hned to vysvětlím. Najít si doma určité místo k modlitbám má něco do sebe. Může to být v ložnici, v pokojíčku, anebo i v koupelně, jestli to je jediné místo, kde můžete mít soukromí. Prostě místo, kde můžete být spolu s Bohem, kde se poperete s věcmi, které musíte soukromně řešit. Takové místo prostě má něco do sebe. Jakmile si totiž takové místo najdete, pak pokaždé, když se sem uchýlíte, jste připravenější k modlitbě víc než kdekoliv jinde. Je to prostě lepší, než když se modlíte jednou tady a jindy zase tam. Protože když se budete modlit jen sem tam a jednou někde a jindy zase jinde, moc toho nenamodlíte. Za třetí, jaký je cíl modlitby? Nejde přece jen o to od Boha něco dostat. Víte, jak se Bůh na modlitbu dívá? Jak on vidí hlavní cíl modlitby? Vybudovat blízký, vřelý a osobní vztah. To je konečný a hlavní cíl modlitby. Do toho patří samozřejmě i prosby, aby se Bůh postaral o všechno, co potřebujeme, i o všechno ostatní. A to čtvrté je plán. Tento bod je nesmírně důležitý a přitom tak jednoduchý, že když si nedáte pozor, snadno ho přehlédnete. Pořiďte si levný notýsek a prosby si tam zapisujte. Ke každé prosbě si připište datum, kdy jste se za ní začali modlit, a když Bůh vaši prosbu vyslyší, přeškrtněte si ten řádek jednou čarou, ale jen jednou, aby ho bylo možno stále přečíst. A připište si i datum vyslyšení té prosby. Jak to bude probíhat dál?
Po čase se tam objeví 1 čára, pak 2, 5, 10, 2 stránky, 5 stránek, 20 stránek, 1 čára za druhou. Jen sem tam bude čára chybět. A pak zase samé čáry. A víte, o čem ty čáry vyprávějí? Vždycky, když ten notýsek otevřete, budou na vás volat: Bůh mne slyšel. Bůh mne miluje. Záleží mu na mě. Zajímám ho. Vstupuje mi do života. A vyslýchá moje modlitby. Bůh rozvíjí můj vztah se sebou samým. A moje víra tak roste. Život začíná být opravdu zajímavý. V mém životě působí Bůh. Proto Pavel říká, že jestli naše modlitby mají být efektivní, jestli mají přinášet nějaké výsledky, je potřeba, abychom v nich byli vytrvalí, abychom u nich vydrželi a modlili se dál. Nestačí jen se v rychlosti pomodlit a pak to vzdát a přestat. Protože ne všechny modlitby Bůh vyslýchá ihned. Dál Pavel vybízí k bdělosti, abychom byli na stráži. Když se chcete modlit, zmocní se vás ospalost, myšlenky se zatoulají a Satan na vás zaútočí. Když se budete modlit, bude se dít spousta věcí, vyvstane spousta rušivých elementů, ale nezapomínejte, s kým mluvíte. A ještě k té bdělosti máme připojit postoj vděčnosti. A měli bychom svou vděčnost Bohu vyjadřovat. Když budete tento modlitební postup dodržovat, bude vás to motivovat k dalšímu díku vzdání. Znovu a znovu budete Bohu děkovat za všechno, co ve vašem životě dělá. To je tedy Pavlovo slovo k vám. Prosím, všimněte si, co říká Koloským 4.2. V modlitbách buďte vytrvalí. Bděte a děkujte Bohu. Modlete se také za nás. Tady Pavel mluví o sobě. Právě totiž píše z vězení. Pokračuji ve 3. verši. Aby Bůh otevřel dveře našemu slovu, což je evangelium. A dál, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něž jsem teď ve vězení. 4. verš. A tak je mohl rozhlásit, neboť k tomu jsem poslán. Budu moc rád, když teď budete pozorně poslouchat. Bůh nám nedal úžasnou příležitost modlit se jen proto, abychom si řekli, co potřebujeme. I když to do modlitby také patří. A kromě toho sem patří i to, co nám osobně leží na srdci, lidé a přátelé, i naši milí, o které máme starost. A také tu jde o službu. Poslechněte si, jak to Pavel vyjádřil. Modlete se také za nás. Když myslím na to, co tu Pavel říká, modlete se také za nás, vidím, že se pokouší Koloské vlastně motivovat, aby opravdu začali s Bohem mluvit. Tohle si prosím poznamenejte, protože vám tu uvedu 10 věcí, které z toho plynou. Je tu 10 věcí, které se stanou, když se začneme modlit nejen za sebe, ale za svět a za službu na celém světě. Je 10 věcí, k nímž dojde v osobním životě člověka, který to vezme vážně. Proto si to zapište. To první je, jak už jsme si řekli na samém začátku, váš osobní blízký vztah s Bohem. Když vezmete modlitbu vážně, co si se stane s vaším vztahem ke Kristu? To druhé, rozšíří vám to pohled na život. Budete schopni vidět věci z boží perspektivy. Začne vám záležet na věcech, které vám předtím byly úplně jedno. Navíc budete schopni rozpoznat to, co dřív pro vás bylo zahaleno tajemstvím. Za třetí, když vezmete modlitbu vážně a začnete se modlit, bude se ve vás rozvíjet pozitivní postoj víry. A když si budete svoje prosby zaznamenávat a označíte si prosby vyslyšené, plasticky před sebou uvidíte, co už vám Bůh řekl a jak ve vašem životě působil, a váš pozitivní postoj víry se bude dál rozvíjet, bude se stupňovat. Za čtvrté, i uprostřed životních těžkostí a tlaků budete prožívat pokoj. Všimněte si, že jsem neřekl, že modlitba vždycky ze života odejme všechno napětí a tlak, těžkosti, zkoušky, trápení, žal, břemena, slzy, bolesti a utrpení. Ne, Bůh tohle všechno z našeho života neodstraní. Co však udělá,
když jeho i modlitbu začneme brát vážně, začne v nás vítězit nepopsatelný pocit pokoje, který bude přetrvávat bez ohledu na to, jak silný tlak na nás zvenčí doléhá, anebo jak moc nás to bolí. Navzdory tomu všemu začneme prožívat takový pokoj, jaký jsme nikdy předtím nezakusili. Možná se ptáte, opravdu to myslíš tak, že celou tuhle změnu způsobí jen to, že si budu povídat s Bohem? To vám zaručuji. V případě, že vezmete modlitbu vážně a začnete se modlit vytrvale a že budete trávit dost času rozmluvou s ním a nasloucháním tomu, co zase on chce říct vám. Za páté, bude to na náš život mít očistný efekt. Není možné k němu každý den přicházet s otevřeným srdcem, týden za týdnem a rok za rokem, aniž by Bůh začal odhalovat věci, které jsme dřív raději neviděli. Možná je viděli ti druzí, ale my ne. Bůh však v nás začne probouzet přesvědčení či usvědčení o věcech, které jsme předtím nevnímali. Teď si je začneme uvědomovat. Nemusí to být nutně jen hříchy, ale i takové věci, o kterých Bůh ví, že by bylo lepší, kdybychom je v životě neměli. Nebo nám naopak chce do života přidat něco nového. Za šesté, je to cesta k pravému, opravdovému duchovnímu růstu ve všech oblastech života. Když se začneme modlit, co Bůh udělá? Ukáže nám ty životní aspekty, do kterých bychom se měli zapojit. Bude nám ukazovat, jak a kam investovat naše duchovní dary. Také nám začne ukazovat mnohem konkrétněji směr, kudy máme nechávat protékat svoje peníze, jak je investovat, do čeho je vložit, koho máme podporovat, kterou službu podpořit. Bůh nám začne jasně ukazovat směr ve všech oblastech života. Za sedmé, začne se v nás rozvíjet touha Boha poslouchat. Když se začnete modlit a Bůh se vám dá poznat, chce se vám ho poslouchat, toužíte potom. Ale ani tady to Satan rozhodně nevzdá, ani teď nepřestane otravovat. Naopak, když vezmete modlitbu vážně, Satan na vás zaměří svoje nejhorší útoky a budou mnohem častější než dřív. Budete se tomu možná divit. Ale to jsou chvíle, kdy se můžete začít radovat, protože jestli vás ten zlý neobtěžuje, tak mu asi moc nevadíte. Když ale vezmete modlitbu vážně a začnete se přimlouvat, Satan se bude zlobit a zaměří se na vás. Za osmé. Bůh se postará naprosto o všechno, co kdy v životě budete potřebovat. Postará se o vaše potřeby fyzické, materiální, emocionální. Prostě o všechno. A když vám tohle začne proudit do života, bude to mnohem plynulejší a jednodušší než kdy předtím. Za deváté. Vaše služba Bohu v sobě bude mít moc a sílu. Ať už zpíváte v pěveckém sboru, nebo vybíráte církevní příspěvky, nebo vyučujete v nějaké skupince, nebo kážete, nebo zpíváte sóla. Vůbec tu nehraje žádnou roli, jestli jste šéf v práci nebo zaměstnanec, maminka v domácnosti, nebo jestli jste tatínek v rodině. Ať děláte cokoliv, bude v tom víc povědomí o přítomnosti, moci a moudrosti Boží. Takže můžete svůj úkol zvládnout a můžete ho zvládnout dobře. Za desáté, abych to shrnul, budete v každém aspektu svého života plodní. Když se pro vás modlitba stane prioritou, když jí dáte svůj nejlepší čas, když se pro vás stane tím nejdůležitějším během celého dne a když Bůh bude pro vás tou nejdůležitější osobou a vztah s Ježíšem Kristem tím nejdůležitějším vztahem ze všech, když se tady v tom všem zabydlíte, budete zasaženi ve všech oblastech vašeho života. A jediný způsob, jak si tohle ověřit, není poslechnout si, co vám tady povídám, ale vyzkoušet si to. Když si představím tu úžasnou příležitost a možnosti, které máme, apoštol tu mluví o tom, že se můžeme stát průchozím kanálem, skrze který Bůh uvolňuje svou všemohoucnost z nebe a nechává ji proudit dolů sem na zem a vstupovat do životů lidí, do jejich situací a okolností. Když si vypěstujeme modlitební život a začneme Bohu naslouchat a budeme s ním mluvit, Bůh nám položí na srdce konkrétní věci konkrétních lidí. A my se budeme divit,
proč se za tohle modlím. Zkuste si to představit. Přáli byste si, aby se za vás každý den modlila aspoň hrstka lidí? A kdo z vás je ochotný stát se pro někoho druhého modlitevním partnerem? Vidíte? Jestli chcete, aby se za vás lidé modlili, začněte se vy za někoho konkrétního modlit. Víte, co by pro mě byla tragédie? Kdybych byl kazatelem ve sboru, kde by se za mne vůbec nikdo nemodlil. Musím vám sdělit, že to bych nezvládl. A je pravda, že ani já, ani vy bychom nezvládli život, kdyby se za nás nikdo nemodlil. Vůbec bychom na to neměli. Každý mladý člověk by měl volat k Bohu a prosit, aby se za něj rodiče modlili a denně před Boží tvář přinášeli jeho jméno. A všichni rodiče by měli volat k Bohu za svoje děti. A také bychom měli volat k Bohu za všechny lidi, kteří jsou v nouzi. Vůbec si neuvědomujeme moc modliteb těch, kteří nás přinášejí před Boží tvář a vyprošují nám ochranu, moudrost a nasměrování v každém rozhodování. To největší plus, které v životě máte, není to, co máte v bance na účtu, ale lidé, kteří se za vás modlí, pozvedají vás před Boží tvář a volají za vás k Bohu. A právě o tom apoštol Pavel mluví, když říká ve 3. verši: modlete se také za nás, aby Bůh otevřel dveře našemu slovu, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něž jsem teď ve vězení. Vyzývá tu k modlitbám za práci, za službu. Tím říká, že jsou to dvě hlavní věci. Aby Bůh otevřel dveře příležitostí. Vidíte? Jsou to modlitby, které otevírají dveře příležitostí sloužit a šířit Boží slovo. Právě tak se i tato kázání, která slýcháte v tomto pořadu, dostala také do mnoha zemí na světě. Začali jsme se modlit: Bože, je to na tobě ty dveře otevřít. Co tady zmůžeme my? Vůbec nevíme, s kým máme jednat a koho oslovit. Nevíme, jak se to všechno zařizuje. A ani na to nemáme peníze. Pane, spoleháme se na tebe, že ty otevřeš dveře. A tak jestli chcete, aby Bůh ve vašem životě začal působit, sežeňte si někoho, kdo se za vás začne modlit. A jestli chcete, aby se za vás někdo začal modlit, začněte s tím vy. Vy se za někoho modlete a Bůh si pozve lidi k modlitbám za vás. Také si lidem o modlitby můžete říct. Můžete se přidat k nějaké modlitební skupince. Nezapomeňte však trávit čas o samotě s Bohem a volat k němu v záležitosti těch věcí, které v životě potřebujete vy sami. Podívejte se, co tu Pavel říká od 3. verše. Modlete se i za nás, aby Bůh otevřel dveře k šíření slova. Aby Bůh vytvořil příležitosti ke kázání Božího slova. A pak ještě říká, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něž jsem teď ve vězení. Takže vlastně mluvil o tom, že evangelium je k dispozici pohanům i židům. Kázat evangelium bylo to hlavní. Obrací se na Koloské, aby se modlili za dvě věci. Jednak, aby Bůh otevřel dveře příležitostí ke službě, a za druhé, poslechněte si, jak to říká ve 4. verši, abych je odhaloval tak, jak mám. Takhle je to formulováno v novém překladu Kralické Bible. Ekumenický říká, a tak je mohl rozhlásit, neboť k tomu jsem poslán. Teď mluvím k vám, členové církve, kteří kritizujete svého kazatele. No, moc mi nesedí, jak náš kazatel káže. Taky se mi nelíbí jeho styl oblečení. Nemám rád způsob jeho vyjadřování. Nelíbí se mi na něm tohle či tamto. Kdy jste se za něj naposled modlili? Kdy jste za něj volali k Bohu a prosili, aby Bůh v jeho životě působil? Nebo vás prostě jen baví ho kritizovat? Musím vás totiž upozornit, že ani váš kazatel a vůbec žádný kazatel není dokonalý. Co byste si s dokonalým kazatelem počali? Museli byste si najít jiný sbor, protože neexistuje ani žádný dokonalý člen církve. Všichni jsme nedokonalí a porušení a proto se vzájemně potřebujeme. A to největší, co můžeme jeden pro druhého udělat, je vzájemně o sobě mluvit s Bohem. Co Bůh udělá? Udělá přesně to, co dělá velice rád. Vaši prosbu za ně vyslyší. Pavel tady říká, tady to od vás potřebuji, abyste se modlili za otevřené dveře příležitostí a také za to, aby mi Bůh ukázal, jak mám slova pravdy jasně vyřídit.
mohu vám sdělit, že přesně to je i prosba mého vlastního srdce. Abyste se v tomto smyslu modlili také za mne, abych mohl vyřizovat pravdu jasně a prostě, tak, aby ji všichni mohli pochopit, i děti. Jediná cesta k tomu, aby se to opravdu stalo, je, když se lidé budou modlit, aby mluvil Bůh sám. Jedině tak se to může uskutečnit. Někdy mi lidé říkají, víte, co bylo na dnešním kázání nejlepší, co jsme si z toho dnes vzali? A já se zeptám, co pak? A často to bývá něco, co jsem vůbec neřekl. Nic takového jsem neřekl. Vím, že jsem to neřekl. Jak to tedy je? Duch svatý se chopil Božího slova a co s ním udělal? Pracoval s ním tak, že vy, kteří ho slyšíte, dostanete právě to, co potřebujete. Může to být něco, co jsem řekl, anebo co jsem vůbec neřekl. Proto byste svou docházku do církve neměli zanedbávat. Možná v rozpacích zakoktáte, vůbec nevím, jestli se mi to kázání líbilo nebo ne. Třeba ne, ale protože přitom působí Bůh, měli byste raději dávat dobrý pozor. Protože vám to třeba Duch svatý řekne tak, jak bych to já nikdy neuměl. Pavel říká, stojím o vaše modlitby, abych byl schopný vyřizovat pravdu tak jasně, aby nemohlo dojít k nepochopení. Jsem rád, že se takhle modlil. A jsem rád, že i ostatní o takové modlitby požádal, protože když čtu některé jeho věci, někdy si říkám, co tím asi myslel. Ale když na svých modlitbách vytrváme a modlíme se dál, když dál hledáme, čteme a studujeme, Bůh nám začne dávat porozumění. Zamyslete se tedy na chvíli nad svým modlitebním životem. Je to tak, že většinu času strávíte modlitbami za sebe, svoje potřeby, svou rodinu, svoje blízké? Kolik času trávíte modlitbami mimo tento okruh? Většina lidí se tak modlí. Jak často z toho vykročíte do většího okruhu světa a modlíte se za lidi, aby ke Kristu přicházeli po milionech? Vzpomeňte si na všechny bezdomovce, bezmocné, trpící a umírající v ostatních zemích světa, třeba uprostřed krveprolití, válek, krevní msty, nepřátelství, hněvu, kde stojí bratr proti vlastnímu bratrovi a sestra proti sestře, rodina proti rodině. Všichni ti lidé, kteří tak zoufale potřebují poznat pravdu. Víme dost o tom, co se ve světě děje, aby nám bylo jasné, že lidé potřebují znát evangelium a potřebují záchranu. Chodí nám hodně dopisů, takže si uvědomujeme, že lidé popravdě hladoví, chtějí pravdu poznat. A píšou nebo mezi řádky sdělují, prosíme, řekněte nám pravdu. Prosíme vás, moc prosíme, řekněte nám pravdu. A my tu sedíme a máme k dispozici tolik pravdy, že by to stačilo k záchraně celého světa. Pavel vyzývá v modlitbách, buďte vytrvalí. A já vás dnes vyzývám, pokud chcete, aby váš život Bohu k něčemu byl, a jestli chcete, abyste tady k něčemu byli i pro druhé lidi, a jestli chcete svůj život naplnit věcmi, které mají cenu, oddejte se modlitbám. Modlete se vytrvale a objevíte vztah s Bohem, který vám umožní věci daleko převyšující vaše nejsmělejší sny. Navíc Bůh si vás začne používat tak, jak by vás nikdy ani nenapadlo, že byste toho byli hodni. Je to tak prosté. Stačí jen věnovat svůj čas Bohu Otci a dovolit mu, aby s vaším životem naložil tak, jak sám uzná za vhodné. Nebeský Otče, moc děkujeme, že si to pro nás nachystal tak prosté a jasné, takže všechno, co je z naší strany potřeba udělat, je pozvednout k tobě svoje srdce a mysl a mluvit s tebou a přitom vědět, že ty posloucháš a že nám odpovíš, protože nás máš moc rád. A tak tě prosím, aby dnes úplně každý, kdo tento pořad poslouchá, byl dost moudrý na to, aby si v sobě oddělil čas, který bude patřit jen tobě. Aby se modlil a naslouchal, co ty říkáš. Aby ti naslouchal ve tvém slově, ať už má oči otevřené nebo zavřené. A aby si svoje prosby poznamenal a zapsal si i tvoje odpovědi. Aby mohl rozvíjet to, co si od nás přeješ ze všeho nejvíc. Blízký a láskyplný vztah. Ve jménu Pána Ježíše. Amen.